Léto je za rohem a teploty stoupají. Co je lepší, než osvěžit se vlastní domácí zmrzlinou? Připravte se na neuvěřitelnou jízdu, protože dva blázni, Tomáš a Tobiáš, pod vlivem, řekněme, že to nebyl jen cukr, se rozhodli vytvořit něco jedinečného. Připravte se na smích, chaos a možná i nějaké zmrzlinové překvapení. Takže se posaďte, uvolněte se a sledujte, jak se pokusíme zkrotit zmrzlinový svět v naší kuchyni. Tohle je výroba domácí zmrzliny s Tomášem a Tobiášem. Nazdar, milí diváci! Vítáme vás zpátky na Tomášovo šíleném kanále! Jelikož už se pomalu jistě blíží letní sezóna, dneska si uvaříme čokoládovou skurvenou zmrzlinu. Takže se máte kurva na co těšit! Život je pohoda. Život je fajn. Pičo, už natáčíme, kurva. Tak jsme zpátky. Náš kanál je zpátky. No a jak jinak, než na správné letního svěšu. Dneska, jak už říkal tady to je jedno, si uděláme krásnou, dobrou domácí zmrzlinu čokoládovou. Máme tady mlíko, banány, nějaký ty čokolády, jo, aby jsme je pěkně přibrali do těch pravek, pak samozřejmě holandský kakao. No a my se do toho pustíme. Začátek je, že si musíme do středně velkého hrnce udělat 240 ml aby si se neubojíš, jo? Do špiču. Doporučím vám pana Peška, co ve Strbonicích brousí nožem, abyste potom nevezli mlíko takhle 3/4 hodiny, jako to musím v aktuální chvíli udělat já. Což by se nestalo, kdyby se nebyl píča. Tak vlastně můžeš použít ty nůžky, co jsou vedle tebe, já jdu napravo, ale použený, ale... 240 ml. Je tam plus minus 44, to ale vůbec nikomu nevadí, že? Tak, dále musíme do této skvělé zmrzliny dát čokoládový prášek. Na odměření toho čokoládového prášku, kterého tam má být prosím pěkně jenom 23 gramů, si použijeme opět nějaký hrníček, takže bude nádobí 3 prdele. Tak, 22, ještě trošičku, 24, výborně. Teďkon dáme do už připraveného mléka. Jelikož můj kolega to totálně dojebal, jako to nejvíc dojebačilo, tohle je smetana. Smetana je smetana. Mléko je mléko. Pokud to vyměníte, tak jste píča. Nevadí, uděláme to znovu. Pěkně v klidu, už je pozdě, aby jsme neušli sousedy. Takže, my vezmeme naší smetanu a takzvaně jemně nařízneme. A co teď celá, ne? 240 ml. Čo? Tohle to má, vole, 250. No, 10 ml navíc. My máme rádi věci, co jsou navíc. Jako jsem byl i já, jako malý. No píči, to ne, vole. Kurva. Co to mám boj? Smetanu na vaření jsme si rostl a teď se odměříme takzvaně kakao. 24 gramů. Teď už tady můj kolega, doufám, že to teď nedojebe znova, a ukáže, jak budeme pokračovat dál. Potřebujeme nejprv na jemno nakrájet obě čokolády. Máme tady mléčnou a druhá je hořká. Jak na jemno nakrájet věci, když nemáte ostrý nůž? Říkali snad na jemno, ne? Tak pojď ty kundo! Ty děvko! Ty píčo. Tam to vypadá jako krystalky, vole, koksu, ty píčo, než já drtíš, vole, do toho mě moc. Dáme si je někam, kde budou bezpečí, kde si ji třeba dáme do I'm only speaking to my dog, protože jsem toho pejska sežral, já autista. A dále se jdeme vrhnout na nakrájení opravdu už najemno tady tým mléčím čokolády. Kámo, to je fakt tupý jako kokos, Tome. To si děláš prdel, jak na to můžeš něco krát. Kámo, to fakt nejde. Vážení diváci,
Momentálně teď, jelikož postup receptu byl zkráceně docela náročný, tak jsme se rozhodli, že to uděláme mimo kameru a potom vám budeme udělat tento profesionální komentář, který teď ode mě můžete slyšet. Potom, co jsme tu směs smetany, kaká dali do toho hrnce a dali na střední teplotu, tak jsme to museli dát do varu. Když jsme to dali do bodu varu, tak jsme tam přimíchali 35 gramů čokolády hořké i mléčné, protože podle našich výpočtů to bylo správně, jakož jsme idioti koupili o 1 smetanu navíc a koupili jsme tím pádem víceméně množství ostatních věcí na 1 litr zmrzliny a té smetany ne půl litru, takže jsme to nakonec přeměnili a udělali jsme tam zkráceně tolik, kolik bylo zapotřebí. Takže tady to byl nějakým způsobem aktuální fázi a my se vám ozveme u další fáze. A my se blížíme na hranici 200 odběratelů, takže pokud vás ještě video baví, hoďte tam odběr, nám to udělá radost, vás to nic nestojí, teda zatím než to zpeněžíme tento kanál a my jdeme pokračovat dál, takže co máme udělat? 120 ml mléka. Samozřejmě tam je napsáno polotučného, rozhodně tam není původně polotučného, že? My šetříme, takže nalejeme si to do hrnečku, prosím tě, já nejsem robotom, 128, to je krásný, vej. To nalej do hrnce, takže nalejeme to do našeho hrnce. Jo, vypni to tu plotnu. Jsi debil. To mi nenapadlo. No, takže 85 Gček. Neberte drogy. To se vystřihne. Já to tam nasypu, jo? Máme to tam, Petkasovi. Tak to se nachodilo. Teď už to hrálo, co s tím dál? Žloutky. Jelikož já jsem kokot a neumím oddělovat žloutky od sebe správně, tak použiju zase lifehack. Ale Bětka by tady někde měla mít oddělovat žloutku, ale nevím, jestli tady někde je. Vážení, mezi tím, co Tomáš tady bude míchat tu teplou směs, já jsem dostal za úkol, aby jsem rozšlehal žloutky, které za mě musel Tomáš oddělit, protože já jsem absolutně neschopná pít. Takže budeme muset použít výšku. Já kouknu opět na recept. Čau, mami. Vymazat mezi paměť? Pojďme se podívat, jak to celý dopadlo. Naše video, jak na správné letní osvěžení, už je bohužel u konce. Jak to vlastně dopadlo? Vypadá to použitelně. Samozřejmě, teď to nevypadá jako úplně zmazaná zmazlená, jo, protože se to docela rychle ostavilo. A já tohleto video dotáčím asi v 11 ráno a stávám ve 4:40 a potřebuji to mít dotočený, aby jsme vám to mohli poslat. No tak proto je to teď taková břečka, ale to nevadí, jdeme to ochutnat. Jo. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Cílem nebylo úplně udělat nějaký drahozný pokrm, ale hlavně nás pobavit. Asi se teď divíte, proč nemluvím jako kokot, vole, a mluvím normálně. Já si myslím, že v těch předchozích videích už to docela stačilo. Že jsem si to aspoň takhle seriózně zakončíme. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, sdílejte ho mezi svý kamarády. Pokud jste se aspoň pobavili, klidně napište komentář, budeme za to rádi. No a pokud se vám tenhle kanál fakt líbí a chcete se dál dívat, chcete vidět parodie, chcete vidět i vlogy, tak dejte odběr, blížíme se na 2 kg. Máme se těšit na vás příště. Ahoj!